můžete si teď všichni v hlavě vybavit, určitě jste to někde slyšeli, když někdo řeže dřevo na cirkulárce, jak začíná to prostě. A teď zaříznu, a co to udělá? A pak zase. O čem to svědčí, když klesne ten tón? Se to zpomalilo, přesně tak. A na čem závisí ta výška toho tónu? Na jaké fyzikální veličině? Na frekvenci. Ta fyzika je na jednu stranu obrovsky těžká pro spoustu z nich a na druhou stranu je hodně napojená na reálný život. Takže v každém tématu se dá kousek vzít toho reálna, které si představí všichni, a jít pro ty, co to zvládnou, tak jít někam nahoru. My jsme zde s Frankou dnes proto, abychom vám představili tenhle úžasný přístroj s názvem Asynchronní elektromotor s kotvou na krátko. Rozhodně mi připadá dobré, když tu aktivitu přebírají žáci. Pro ně je to lepší. Mám vyzkoušené, že si to pak déle pamatují. Hodně se mě osvědčuje, když si něco vysvětlují navzájem. Prostě mi připadá, že si toho víc vysvětlí, že si tím svým jazykem toho víc předají. A zároveň, když to musí sami říct, tak si to líp zapamatují. Já si myslím, že moje obrovská výhoda tkví v tom, že jsem podědila chorobnou radost ze života. Já jsem byla i vychovaná v takovém jako úctě a respektu k lidem, takže nemám problém s dětmi komunikovat, i když jim to třeba vůbec nejde, tak mě to nesnižuje tu jejich hodnotu. No, to znamená, tohle se mi nejvíc vyplácí, když jdu s úsměvem do té třídy, protože je ráda vidím, tak oni na to dobře reagují a když ví, že si o nich nemyslím něco špatného kvůli tomu, že jim to nejde.